Tenhle kanál překročil další jubilejní milník a teď už je vás tady přes 300. Díky moc. Snace. Já jsem Los Carlos a vítejte po dlouhé době u dalšího tutoriálu na motýlky. Vím, že poslední video vyšlo 17. listopadu a zrovna dneska je 8. prosince. Takže to není úplně ideální sled videí, na který jste na tomhle kanále zvyklí, ale doufám, že mi to prominete s tím, že jsem měl celkem dost práce ve škole, protože teďka bylo, jak všichni víte, čtvrtletí. A to je období toho úplně největšího kentusu, ještě s pololetím a třičtvrtiletím a koncem roku, které ve škole zažíváme. Takže od teďka už zase budou vycházet ty videa snad tak, jak jste zvyklí, tedy v sobotu, popřípadě v neděli. Uvidím, možná budu mít nějaké brigády, takže to nebude moc vít ani jeden z těchto dnů. A proto to vydám někdy v průběhu týdne, ale fakt zase to jedno video týdně by mělo být na tom týdenním programu. Jak jsem slíbil, další trik, který se budeme učit, bude rollover. A v dnešním díle to bude takzvaný fan rollover, neboli jakoby vějířový rollover. Je tady ještě o jednu rotaci víc než před rolloverem a vypadá přesně takhle. Samozřejmě tradiční slow motion. A nyní se přesuneme, jako obvykle, k vysvětlení toho, jak tenhle trik dělat blíž po krocích. Fan rollover není svým provedením ani po technické stránce nějak ukrutně těžký, nicméně je to pokročilý trik, který už vyžaduje lepší ovládání motýlku a tudíž vlastně se nehodí jak pro začátečníky. Prostě je to pokročilý trik, ve kterém už musíte něco trochu umět, ale i tak není těžký. Je tady jedno, za jakou nožičku motýlek držíte. To záleží zároveň i na zakončení. Pokud budeme dělat zakončení jako u Y2K rolloveru, tak se teda bude motýlek držet za nožičku s pojistkou, ale pokud nebudeme dělat zakončení jako u Y2K rolloveru, tak je to úplně jedno. Já mám pocit, že v ukázce jste viděli zakončení, které není u Y2K rolloveru. Ale možnosti jsou vlastně obě a žádná není vyloženě špatně. Takže jak říkám, jedno za kterou nožičku motýlek chytnete a projdeme si obě dvě zakončení, ale začátek je úplně stejný. Chytnete motýlek teda za nožičku, já si to vezmu za tu spojistkou, aby mi tam ta pojistka nedělala bordel. A motýlek vlastně pustíte. Já nevím, jestli to, jo, jde to plynule. Bohužel mám motýlek z opravny a trochu to tam dojebali. Takže ještě nemám úplně rozhýbanou tady tuhle nožičku ani čepel, takže se to možná bude při těch pomalejších krocích trochu sekat, ale při tricích to nevadí. To vezmete a jak to pustíte, tak využijete setrvačnosti motýlku a protočíte ho v ruce takhle o 360 stupňů. On si uchová, protože vlastně tu rychlost jste využili k tomu vyhození, tak vy jste ji ještě nestratili během tohohle. Během toho otočení jste ji ještě nestratili. A proto on má pořád tu rychlost, kterou na to potřebuje. A díky tomu se vám dále obtočí kolem ruky. Takže uděláte tohle. Otočíte o 360 stupňů. A tady už je to jako u normálního rollouveru, kdy se vám motýlek prostě obtočí
kolem palce. Já se mám gramlavé ruce a neposlouchají mě prsty, takže takhle. A tady se dostáváte už vlastně buď k zakončení z Y, 2K rolloveru, což znamená, že motýlek vezmete a uděláte takhle, on se vám dostane do téhle polohy a vy ho jenom vyšvihnete zpátky do otevřené ruky, nebo v momentě, kdy z tohohle dojdete a držíte motýlek za nožičku s pojistkou, tak takové elegantnější možná i zakončení je ten motýlek vzít a dostat ho do té ruky jakoby takhle. Ono to potom při vlastně jakoby, až je to rychle, tak to působí celkem hezky. Já vám ho ještě teda jednou ukážu, to druhé zakončení. Tak 360, potom takhle a tady dostáváte motýlek takhle, ale nedostáváte ho takhle, aby se tady překlopil, tomu vůbec nedovolujete v tomhle momentě, ale překlápíte ho takhle a v té ruce ho otáčíte a dáváte mu pohyb tam. Na tom, jak jsem to ukazoval, to půjde vidět určitě líp. Takže ještě jedna posady, ať to opravdu umíte. Vezmete motýlek, pustíte, otočíte ho z 360 stupňů, nastupuje vlastně rollover. Omlouvám se. Motýlek pustíte, 360, hopla, rollover. Tak a vyberete si jedno z dvou zakončení, hop, hop. Například, omlouvám se, zasekla se nožička. Nebo právě toto zakončení. Tak. Ještě jednou vám děkuju za toho, že se vás tady naskládali 300. Ocenil bych, kdybyste dolů do komentářů napsali, co byste chtěli vidět za video, zase ten speciál, ve kterém teda bude samozřejmě Ask, kde vám budu odpovídat na ty otázky, které se tam zase nakupily a nakupí se i pod tímhle videem. Ten teda speciál by vyšel, dám vám na to 2 týdny. OK, takže teďka bude ještě jeden tutoriál, ve kterém budete moct psát otázky a potom bude speciál za 300 a já se pokusím přizpůsobit se vašemu nějakému přání. Upozorňuji, nebudu točit pranky, jo. Zkuste něco, co se věnuje tématice motýlku, jo? Nebo nějaké zajímavosti, nic jako mainstreamového, prostě co byste rádi věděli, jo? Takže to by bylo k tomuto. A děkuji za to, že jste se podívali na tohle video, pokud se líbilo, pod videem jsou lajky, samozřejmě jsou tam i dislajky podle toho, jaký na tohle máte názor. Ještě dolů níž jsou komentáře, takže tam sejte a napište svůj názor. A já jsem Luis Carlos a uvidíme se u dalšího tutoriálu. Bang!